No, teď jsem úplně odřejmě, no. Jo, já bych tě zůl, což řekl. Já tady svoje MS, jsem tady svoje zůl, jsem tady, no. Prochaine station, Lucien Lallier. Lucien Lallier. Prochaine station, Georges Vanier. Georges Vanier. Prochaine station, Lionel Groulx. Correspondance avec la ligne verte.
station Charlevoix.
station Joli Cœur. Thank you.